Jo! OK. Dneska jsem jim počítač nějak moc nechce, ty vole. OK, no. Dáme za všem intro nikde jinde. No, on to asi bylo tím serverem, to jsem tady prostě nějakým světě. OK, dneska je to, ty vogo, normální Minecraft. Ať to, kámo, nějaký micro battle. A prostě tak no. Dneska to je bez webky, protože jsem mi nechtěl vytahovat web, to chci mít rychle sestříhaný. Ale OK, já to nechci, ale okecáte, můžeme jít rovnou na to. Kam to je nějaký nový lobíčko? Blue team, kámo, já chci být blue, já jsem prostě modré. Já jsem prostě modré. What the fuck? Co to je? No, aspoň, že mám nějaký cloudný framerate, který se dá prostě brát. Jo, a co to tady jakože děláme? A jo, my máme vlastně těžit. Já jdu na kveplej. Proč je tenhle kokot prostě afk? Co ty tady, co ty? Mesiad, seš kámo, určitě mesiad. NE DO FRASA! Proč je ten hráč AFK? NE! Já jsem... SPRINT! SPRINT! Do... Já chci sprint! Můžete mi někdo dát prosím vás sprint? A proč je tenhle debil? Proč je tady von? Proč je tady von? Nikdo. Jeden z osmi. Jeden z osmi! Co mám dělat? Kam kuky na toho mesiaca? Ne mesajic! To je mesajic, ne mesiac! Okay. No, konec jsem s někým, kdo není AFK. Jak chci chodit s tebou? Kam chceš ty, tak já... To... A zase jsou na nás dva já! Dva jsou na... To fras... Sa... Co chcete radši, abych se rageoval, nebo abych se nerageoval? Mísa, Mísa! Chceš miska, ty vole. Ne, miska, ty vogo, do který se dám jablíčko. Misko, kam jdeš? A teď jsou na mě dva, vole! Okay. I David H. Dejte se něj bacha, to je David H. David H. už umřel, to je... Idiot! Fucking idiot. A do prasa, teď co mám dělat s tímhle s tím debílkem? A teď toho se na mě zase dva, aspoň jednoho zabít! Nezabiju ani jednoho! OK, zkusím se tohle cokolo krotit, jo, nebudu tak narageovaný. Lego, proč by se někdo jmenoval Lego? Kam jdeš Lego? Co děláš Lego? Ježiš, to je kretén, teď... Lego, kámo, Lego, čekej na mě, no. Proč se stavíš nahoru? Ježiš, to je deb. Jste, jak jsem to savenul? Oh shit. Pomoz mi ty Lego! Lego, pomoz mi! Proč jsi mi nešel pomoc? Tak nejdřív tam jdeš a pak nejdeš! Ne. Tronc, já jsem s troncem! Možná ho porazím, možná ho pora... Co? Jak, když kámo jsem mu dal víc hitů, jak mě mohl porazit? Já jsem sám! Jsem mrtvej asi, kámo. No co ty tady, děláš? Co ty děláš? No, pič to prd. A oni jsou na mě dva. Ne! Už utíkáš, viď? Srabíku, já jdu. Dva killy, kámo, to jsem, kámo. To se mi ještě nikdy nestalo. Čekej, jo, den já už jdu za tebou, jo. Ne! Ne! Chci být s Grackou. Jo, já jsem tady. Koky, já to přeskákal. A ty ne. Hele, jo, jsem s Grackou. Spadni do vojdu. Počkej, já vyhrál. Já vyhrál. Já vyhrál. Jo, jo. Oh, wow. Ne. Květák. Květák. Ale to je celkem jako dobrý jméno. Dobré, Kolos Shadrama. Jo, mám Kolos Shadrama. Kolos Shadrama. Jo, Kolos Shadrama. Květák. Zabiju Květáka s Shadrama. Zabiju Květáka s Shadrama. Já jsem zabil Květáka s Shadrama. Wow. Víš, co to pro mě znamená dát Shadrama kill? OK. Ale dal jsem mu hitnost. Takže díky moc, že jste na video podělal, budu strašně moc a nezapomeňte na víc videí. Sledujte můj vedlejší kanál. OK, takže no nic no. Že vax, čus.